Milí televízni diváci, vitajte pri televíznych obrazovkách. Dnes v hlavnom vysielacom čase vám prinášame pohľad do duše učiteľa. Nie je to príjemný pohľad, neľakajte sa. Všetci poznáme školu. Každý tam chodil, no a niektorí z vás tam i ostali dodnes. Sú to spomienky úsmevné, ale i bolestné. Áno, škola je veľkou, nevyčerpateľnou studnicou inšpirácií pre filmových tvorcov. Preto vás dnes pozývam, milí televízni diváci, pozrieť si výber tých najlepších zábleskov zo školských hlavíc v československej kinematografii. Príjemné sledovanie. Nemohl bys mi někde sehnat babský ucho? Co popneš? To se přece nedá sehnat. Ne. Tak a dost. Kudláčková, vem si věci a pojď si sednout hned dopředu vedle Rouska. Je Bůh? Rousku, pojď k tabuli. A jmenuj mi hlodavce. Hlodavec lesní, hlodavec vodní, čili želva. To si můžeš sednout. Už je to 4. pětka. Vidím, že v tom máte zmatek, tak si to napíšeme. Bába 1. To je bába? Mohl by si mi opatřit její ucho? Když mi ho zeženeš, udělám pro tebe, co budeš chtít. Jo, tak šlo chytám ten notes. Komu dech se z nich úží, sáno, měl by si říct už dost. Se chvíli vytišet a pak hledej spíšek, ve veršence píše, že tak bude sníh. To snad není možný. A proč by ne? Tohle jsou hlodáky. Dexempo, šupaplex. Knihách vázaných kůži, zapsáno, kouzel je na 1000, zapsáno, v jedné jediné růži. Jmenuji se Igor Hnízdo. Jaký blbeček nám tu pískal pod oknem, tak jsem vzal šutr. Jak se jmenuješ? Rosenheim. Jdeš pozdě, Rosenheime. Víš to? Jenom mofous. Nastav ruku. Druhou. 2 za pozdní příchod a 2 za hvízdání. To jsem nebyl já. A 2 za lhání. Byť se nesmí, se řekne doma. Má pravdu ten chlapec. Tělesné tresty jsou na našich školách nepřípustné. Až na jednu výjimku. Tuhle třídu. Třída, která přivede svoji učitelku do blázince, se naopak být musí. Budu vás trestat tímhle středověkým nástrojem, dokud se budete chovat jako ve středověku.
A jelikož to budu dělat nerad a jen pro vaši dobro, bude pravidlem, že se mi každý z vás za exekuci poděkuje. Předvedeme si to. Děkuji moc. Včera jsem tě zase potkal. No, Kačenko, dnes to bude znova za 5. A pak znáte přeci moji zásadu. Na jedničku mi chemii jenom pán Bůh, na dvojku já, na trojku soudruh ředitel, možná, na 4 ty nejlepší z vás a na 5 všichni ostatní. Už se nevracej. Halo, školní hlášení. Naše škola získala několik vstupenek na divadelní představení Idiot. Rodiče, kteří chtějí vidět idiota, ať přejdou do ředitelny. Konec hlášení. Marečku, podejte mi pero. Já jsem Tuček, pane profesore. Dobře, Marečku. Hliník je přítomen? Hliník se odstěhoval do Humpolce. Ale to mě nezajímá, já mu píši nepřítomen. Děkuji, Marečku. Tady, pane profesore. No a co jsme měli za domácí úkol? No, že bych vám nedal žádný úkol? Promiňte. Ne, pane profesore, vy jste říkal, ale jsme si přes neděli hlavně odpočinuli. Prosím. Ne, měli jsme se naučit básní, jak lvové bijem o mříže. Ano, ještě, že jste mi to připomněl. Prosím. Blha se hlásí. Ano, tak pojďte, Mlho, pojďte. Jan Neruda z písní kozmických. Jak lvové bijem o mříže, jak lvové v kleci jatí, a my bychom vzhůru k nebesům a jsme... Se zemí, zpětí. Spjatí. No, nepotěšil jste mě. A já vás taky nepotěším. Sadněte si. Hujere, pojď sem. Co je? Minutu před zvoněním máš jít upozornit Jandu, aby přišel do hodiny. Asi nejedou hodinky, nebo co? No. Já? Proč já? Ne. Jo, on totiž říkal, že jsi ten nejspolehlivější žák celý třídy. To jistě. Tak já už jedu. Mějte se. No, možná bys šel. Dále. Soudruh, profesore, za minutu bude zvonit. No a co? Už je čas, že už začne hodina. Musíme jít. Poslyšte, Hujere, nemohu říci, že vám chybí snaživost. Ale teď se mi zdá, že to hraničí, promiňte mi ten výraz, s drzostí. Že vymyšli napřed.
Ráno jsem si je řídil s rozhlasem. Dobré odpoledne. Dříve než přistoupíme k otázkám prospěchu, musím vás, ač nerada upozornit na jednu velice nepříjemnou věc. Rozmohl se nám tady takový nešvar. Děti velice často používají sprostá slovíčka. Zejména pak jedno slovo a to je slovíčko prceps. Odkud to přišlo? No od nás to nemají. A to říkají všichni? Všichni. Ta moje taky. Šepková taky. To je hrůza.